Ahoj, vítejte u dalšího dílu z představování produkčních budov z Global Company. V dnešním díle se podíváme na budovu, do které je již větší počet vstupních komodit a konkrétně půjde o výrobu medu, fabriku na výrobu medu. Vidíme, že její cena je 180 000 euro, denní náklady 30 euro na den, vstupní komodity, výstupní, ukážeme si přímo u budovy. Takže já ji postavím a tady využiju opět svůj plácek. Vidíme, že tohle je poměrně velká verze, jo, budova, která zabere poměrně velké množství místa. Viděl jsem i menší provozovny, do kterých se třeba dodává jiná vstupní komodita. Samozřejmě ten med lze vyrábět různě, jo, takže já nyní ukážu tuhle tu velkou. Takže budovu postavím. Když se podíváme, opět poměrně pěkná grafika, vzadu nějaké úly, vepředu provozní budovy, tady nějaká kancelář, kde se bude generovat med, a vlevo informace, nádrž na vodu a tady sklady na květiny, palety a kartonové krabice. Když se podíváme do informací, tak vidíme, že využíváme květiny, vodu, prázdné palety, karton. A to je všechno a získáváme med. A květiny můžete získat vlastně ve skleníku, který jsem ukazoval v jednom z minulých dílů. Jo, takže pomocí toho skleníku si následně můžete vyrobit květiny nebo vypěstovat. Jinak animace tu víceméně není, ale jsou zde poměrně zajímavé zvuky, jo, bzučení včel. Takže tolik na úvod k této budově a můžeme jít začít plnit. Jinak, protože už je tady poměrně větší počet vstupních surovin, tak stejně jako u truhlářství, na konci videa uvidíte grafiku produkční řady, jak se vlastně k tomu medu dostat, jo, protože potřebujete získat palety, potřebujete získat kartonové krabice, musíte získat květiny, takže už je toho více. Já to tu mám také všechno připravený, naložený a začneme navážet. Takže začnu paletama. Takže navezeme palety. Já k tomu navážení používám tenhle ten malý Mercedes, který má autoload. Jinak tady je trošičku problém s Trigrem, který přece jenom je umístěn. Tak. Jo, vidíme, že palety se začínají připisovat, ale ne úplně všechny. Ono tamhle třeba ten krajní tutu úplně nevezme, takže ji musíme poposadit a už tam taky načítá. Tak, takže 11 289. Jo, neměl jsem úplně tři plné štoky těch palet. Takže to jsou palety, tam je Trigger víceméně tady uprostřed, jo, pod tím digitálním ukazatelem. Další, co musíme dodat, jsou prázdné krabice. V obojí vlastně můžete vyrábět v jedné fabrice, také jsem ji již představoval. Pod videem najdete vlastně vždycky odkaz na kompletní produkční řadu, abyste byli schopni se dostat vlastně až k tomu medu, tak co všechno k tomu musíte mít. Jo, takže tady jenom mě to ne... Já ukazoval vlastně dvě fabriky na karton a s tou jednou musím říct, že mi to nespolupracovalo. Jo, takže proto vlastně ukazuju teď jiný typ kartonu, ale v obojí, jak palety, tak karton můžete vyrobit vlastně v jedné fabrice, takové té pět v jednom jsem tomu říkal. Tak, takže máme karton, máme palety, ještě tam hodíme květiny. No, květiny vlastně pěstujete ve skleníku, následně máte také na paletách. Tak. Zase to nebude úplně 12 000, zase nejsou všechny tři ty palety úplně plný. Já to beru z kraje, ze svého skladu a na kraji jsou většinou takový ty zbytkový palety. A Trigger na květiny je zase tady u té garáže, takže můžeme to vyložit. A vidíme, že se květiny načítají. Jo, tady zase musím trošku popojet.
abych trefil ten Traeger. Tady je to trošičku složitější, jak jsou tam prostě ty Traegery víceméně vedle sebe. Tak, takže tohle je vstupní materiál, vstupní komodity. Jako poslední vstupní komodita je voda. Vodu můžeme přepravit v cisterně, já mám třeba tamhle připravený kamion, tahač s návěsem, s cisternou, tak ho využijeme a dopustíme tam vodu pomocí této cisterny. Jo, takže couvnu tamhle k tomu Traegeru, co je označen, já si jenom zapnu popisky, ať vidíme. Tak, tady abych si neodřel Mercedes. Takže tam také pěkně couvnem. Jo, a můžeme začít přečerpávat vodu. Takže pustíme čerpadlo a voda už tam krásně natéká. Já si myslím, že nějakých 10 000 by prozatím mohlo stačit. Takže máme doplněné všechny vstupní suroviny. No a výroba může začít. Ještě se podíváme, jaká je tedy rychlost výroby. Rychlost výroby je 500 litrů za hodinu, jo, což není zase tak rychlý. Takže vidíme, že, že máme 16 000 maximální kapacitu květin, kartonu a palet, takže my jsme někde za půlkou. U vody je to 100 000, jo, tam jsme dali nějakou desetinu. Už se nám pomalu objevují první litry medu. Med bude vlastně zde, takhle se budou objevovat takové krabice s medem. 100% přírodní med. Potom je taky mod a možná se k němu taky dostanu ve své sérii, kde vyrábíte jakoby soudky s medem, skleničky chcete-li, k tomu ale musíte nejdřív ty soudky vyrobit. Med následně opět můžeme prodávat, kde ho máme, tady. Jo, med opět následně můžeme prodávat, cena je poměrně vysoká, ale ono taky si musíte uvědomit, co všechno do toho vstupuje. Jo, tam vstupují květiny, vstupuje tam karton, vstupují tam palety. Jo, takže ono, když se čtete květiny, karton a palety, nejlepší ceny, tak 411 a 509 nějakých 900 a 514, jo, takže vstupní hodnota je 1400, no a výstupní med prodáte za 1600, takže de facto 200 navíc na 1000 litrech, jo, než kdybyste prodávali ty vstupní suroviny samotný. Takže já nyní urychlím zase čas, jako jsme zvyklí, ať se nám tu ten med trošku objeví, ať to tu začne trošičku žít. Takže já to trošku urychlím, jo, a vidíme, jak med prostě narůstá, se objevují balíky s medem. Zase, já jenom přetočím ještě na ráno, tak zase jedna ta paleta by měly být 4000 litrů, jo, zase 4000 litrů medu, 4000 tady ještě není, tam bude nějaký ten zbytek 903. Jinak palety mohu rovnou odebírat, nemusím je zase generovat, jo, vytváří se tady vlastně na těchhle z těch podnosech, můžeme říct, a krásně z toho můžeme generovat palety. Vidíme, že neubylo zase tolik těch zdrojů, máme už víceméně 2 celé štoky medu. Já si dojdu tedy pro nějaký tahač nebo pro nějaký nákladák, pomocí kterého potom ten med budu odvážet. Takže já zkusím tady třeba tenhle ten Mercedes, který má autoload, a zkusím, jestli pomocí něho můžu nakládat krabice s medem. No a následně je odvést vlastně do skladu si. Tak, uvidíme, jestli to bude umět. Vypadá, že asi nebude. A nebo že jsme ještě daleko, on má poměrně jakoby Traeger na to automatický, jo, už, jo, on má tenhle ten kamion, je dobrý v tom, že má vlastně ten Traeger poměrně blízko, že se vám nestane to, co se mi třeba stává s tím Mercedesem, že pak někam najedu a naberu všechno v rozsahu 15 metrů kolem. Jo, takže med mám vlastně naložen a mohu ho odvážet do prodejny, do skladu, případně do dalších výroben, jako jsou třeba
lihovary, kde můžeme vyrábět medovinu. Takže to by bylo zase z dnešního dílu na představení farmy nebo farmy budovy na produkci medu všechno a těším se u dalších dílů, kde si představíme další z budov v rámci Global Company. Tak se mějte a čau.